Jsme live. Hello. My jsme se nerad sekli. Tak co mi je? Sekli jsme se. Tak co? Tak to nevím. No. Jsme zpátky teda. Kde je display? Kam to zmizlo? Počkejte chvíli, jo? Musíme zase všechno nastavit. Už, hahaha. No. Jo, na TikToku. No jsme zpátky, omlouváme se lidičky, omlouváme se. No, co jdeme hrát? Stál se ze mě duch. Oni furt Dors, co to je to Dors? To nehrá Dors, dá to zkusit, já nevím. Dort. Já 20 000 lidí to hrál. Teď to hraje 20 000 lidí, jo. Jdeme na ten Dors teda. Lidi, kdo bude spamovat na TikToku, dostane stlumení na minutu. Jestli se vrátíte a budete spamovat dál, dostanete to na celý live. OK, jsme zpátky. Okej. Live i na YouTube, ano. Já mám začít. Confirm. Až na to na Robux, co to tady mě chce? Jo, to se platí, jo. No. Tak my nemáme Roblox. No, neplatí se to, ale já mám začít. Confirm píšou. No, a já mám Robux snad. Odklikni si to, nemáš tolik coins. No jasně, ale kam? Ťukni na tě věci, vymaš. A ty jsou vychcaný nějak. No, no kaštěk, to je strašidelný. Tak tady to jsme nehráli, ne? To je hotel. O, drobásky. Dáme klíč, jo. A. Hala, co tam bude? Bude až pak na dveřích 30 nějak. Aha, no, to dáme dveře. Yeah. Miluju takovýhle déšť, když jdeš spát, bože. Co je? Máš taky permaban na GTAčku. Dnes Rockstar zabanoval všechny účty nad level 1000. Tak to ne. Kdo to udělal? Rockstar. Kdo to je? A co udělali tu hru? Tak aby ho pojebal pes, nebo Rockstara. Rockstar nebo bilionář, mami. Ne. Až jsem se lekal, že někdo umřel. Až... Mami, víš, co to bude za mná? A šisačku mi doporučili. Musíš až na 30 dveře. Otevírejte šuplíky. Až blikne světlo, musíte do skříně. Vidíš, až musím do skříně. A jsme v prdeli. A jsme v prdeli. Z
jsem je to tady. To jsem jako leknul. Já chci takový velký barák. Aby tam bydleli všichni se mnou, moje děti, vnoučata. Já jsem tam vařila všem každý den. Chodili byste k mamince na oběd, já na večeři zase k nevěstám. No to jo. Já bych chtěla hned. Ty jsi vypustil krakena? Ne. Pamatuj si čísla dveří. No, a jsme v prdeli. 7. Je, já jsem se lekla. To je strašidelný. Já už nikdy nehrál ty hry, co mi budu říkat přísám. Hej, ten přísám na svůj mámu, že teda poslou, co jsem vás poslouchal. Jako jestli tenhle jste měl... Tady píšu, že jsi se měl schovat do skříně. Tak to byla sračka, hej, to byla sračka. Jdu za Táďou. Co hraje Táďa? Já ani nevím. Jak bliká, tak musíš se schovat. Hej, vy hrajete kraviny, vy fakt hrajete kraviny, to řeknu. Oh, máš mou husinu, dej šáňa moje, husinu. Jdeme reagovat na videa. Mange. Jdeme reagovat na vaši hudbu. Oh, to nikoho bavit nebude. Možná jo, můžu taky říkat názory. Nebudeme reagovat na vaše videa, nebo na vaši. Nebo na co můžeme reagovat? Přidáš si mě, please, Blair. To ne. Sehase. Ben 10. Schovej se do skříně. To furt říkal, abych se schoval do skříně. Ano, nebude. Rozčilovat. Ale na co? To je ta otázka. Na TikToku nemůžu dostat blok, máš na to se dá. No jo, vlastně můžu, no. Na TikToku bych dostala ban. Co teď? Poraďte fakt nějakou strašidelnou hru, aby mě tady šlank vzal z toho úplně. Tak taká by se... Tak aby mě ranila mrzvice. Poraďte něco fakt bombového. Ale ne blbosti, fakt ne blbosti. Ne, já už ne, já jsem přišel na nějakou tebe. Raketu. To je kravina ten Poppy Playtime. Cardi B mě začala sledovat. A to je co? A to ani nebyl, abych tě upřímně řekl. Jdeme na ten Saský masakr. Nechcete se podívat na Google a napsat si tam nejstrašidelnější hry na Robloxu? No, to je dobrý nápad. Ne, to je blbost. The apartment. Ale na nějaký jako to nebo to, co tam žerali? Ne. Kiss Mary. Kill, kiss a... Jo. Kill. Mary, kiss, jo, kill. Mary. Nebo tak nějak. Kiss, kill, OK. Oh. To co no. To? Zavolejte mojí mámě, nebudete spát 3 dny a raní vás 100%. Nebo tam záštohu, kde je víc populární a musíš uhanout, kde je víc populární. Neznám. To je asi dobrá hra. Koukej. No jo, ale já ty lidi neznám. Tak, klasik. Co si myslíš, že má víc popání jakože to? Minecraft? Na Google, co si myslíš, že tam je lesen za Minecraft? Minecraft. Dobře, 45 milionů, okej. Minecraft. Lower, jo? Co lower? Opar. Já jsem teď z toho debil. Dobrý večer, nepřišlo mi upozornění, jak to zase? To je to Kiss Mary Kill, já to chci hrát. Mary, ty tam jsi, Mary Kiss Kill. No to je film nějakej. No. Aho.
Ale budeme si říkáme prostě ty. Tamhle fakt Mary Kill. Tenhle film? Jo, jo. No. The apartment. To dáme si naše lidi. Jak naše no, lidi? Já budu prostě říkat a ty vybereš pro mě. Já ti dávám. Findy zlá. Tak ukaž fotky jejich, ne? Aspoň, nebo? Jo, počkej, jo. Tak nekoukej. Jo. Takže. Můžu, jo? Koho by si? Můžu nebo ne? Jo. Kill, Mary. No ale ze třech. Ankis, Vin Diesel, Aquaman a Roman Reigns. Ježi, to je strašně těžký. To jsou tři chlapy, za kterýma já chcípám. Já jsem z nich hotová tady z těch třech chlapů. No. Já nechci zabít nikoho. Víte co, já to udělám takhle. Vin Diesela bych si vzala za manžela, protože Vin Diesela miluju odmala, proto mám Dominika díky tomu filmu. Dobry. Protože byl dom v Rychle a zběsile, takže toho bych si vzala. A. To je moc těžký. Tak tohle je, a tohle je podpásovka ale. Koho by si zabila? Asi bych se vyspala, nebo pusu, nebo co, vyspat? Dále vyspala. Já bych to rovnou vzala jako hopem, víš co? No tak spát, vyspat se. Asi s Romanem Reincem. A nabral by si Jasona. Protože Romana Reince taky jako od, už léta no. Letoucí, tady toho jsem našla až v Aquamanovi. Jako dobrý, jo. Takže jenom tohle ten důvod je, ale jinak já je miluju všechny, pane bo. Můj krasavec, bože, já bych se zabila kvůli Vin Dieselovi, já miluju, mám já teďko, no, jo. Ženy, ale jo, ona chlape. Ale počkej, počkej, poraď mi, když najdu tu fotku, můžeš tam koukat, tak jak si to mám takhle udělat? No, klikneš na to. Takže tohle by... Takže... Ne, napiš, tady první holku, druhou holku, takže třetí. Vin Diesel manžel, Roman Reigns bych se vyspala a Maloa bych zabila. Tak jdeme psát, jo? No jo, jenomže... já nevím, ale koho máš rád? To nemusím, že mi mám rád. A já ani nevím, jak se to píše! To je tak Gadget NNA. Ticho! Ne, počkej, jak to říkal, takhle mám kliknout, jo. Já to neumím! Jdu psát znova. A počkejte. Koho dáme třetího? Dělejte. Můžu být všechno, český stále, anglický stále, to je jedno. Ty, co jsem napsala. No, můžeš. Fuj. To bych zabil. Hned bys jí zabil, jo? Jaj, ty mám dobrý! Já jsem se tak lekla, tak do prdele! Takže, zabít Ariana Grande, jo, ta se mi vůbec nelíbí. Jennifer Lopez by jsem si vzal. Proč? Ne, vyspal. Proč? Nevím. Já nevím, protože to je Jennifer Lopez. A Cardi bych si vzal. Tak znova. Ariana Grande by si zabil. Vzal, ne, vyspal, vzal. O to tak. Však je ošklivá ta Cardi. Ne, ale bez make-upu hezká. Právě, že ještě horší. Takže já to budu muset ukázat. Kdo to poslal? Lidičky toho psa, nebo co to byl, ne pes, co to bylo? Ty řekl, že to je ošklivý bez make-upu, jo. Tohle je hezký, jo. Ne, já nevím, to mám pičovina. Počkej, na TikToku můžem reagovat. Pojde TikTok. A co když ne? Můžeš. Tak já bych Cardi B zabil. No tak ty jste mu tam měla dát Ortegu. Nedala, protože vím, že bys jí vybral. Jdem reagovat na videa, které dělali na naše zvuky. To je dobrý. Kdo dělal zvuky na naše videa?
Dobrý, jako dáme rako první, nebo... Nemusí to být jenom rako, může všechny. To být ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu, cokoliv prostě. Jo, mám písničky. To je jedno, cokoliv. Tak. Ti nahoru, no tak tady u toho jsem chcípala, kde to je? Kde to je? Tady, u toho jsem se tak smála. Ty bláho holky, pojďte se podívat, ano, to je frajer. OK. No, moje máma je tisa. Tady se podívat, co tady dělají. 300 videí. Klikneme. To je nejlepší z toho. No, moje máma je tisa. Vaši 300 kilo mršlape na teda hovno. Skočí na tebe. Rozbije ti postel. Ty jejich máme jsou fakt pustý. No, moje máma je tisa. Vaši 300 kilo mršlape na teda hovno. OK, OK. No to jsme toho moc, ty to hned vypínáš. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda hovno. Moje máma je tisa, vaši 300 kilo. Jaj, oni takhle poslouchají mají děti. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda hovno. Skočí na tebe. Ty chci na teda zůstal, ty jsi. Ty jsi. Pomalá holka. Tamhle ta, no, tady, no. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda hovno, skočí na tebe. Směješ se, Davide. A tam ty jak mají na sobě falešný pihy. Kde? Ahoj, Renčo. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda hovno, skočí na tebe, rozbije ti postel. Já to je moc, ne. Ta malá a už natáčí. To jsou všechno, to moje máma je plus. Ne, to je holčička, jo. To tam nedávej, nebo mi daj bach. To holčička ukázala kozy, jo. Ne, to je půlka si. Jdi nahoru. Proč jsou tam děti, já to nevím. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda hovno. Já jsem z toho... No ale tam jí moje máma je ký... se tomu směje. V piči. Pro boha děti, TikTok je o 13. Nejhorší, že oni budou stejný skurvenci jak já. No právě. To jste co? Dělej. Tak to je moc, no to je moc. No, moje máma je kisa, vaši... Vás to zpěla, kdyby to byl váši TikTok. Tak jo, mrš, to je teda hovno. Skočí na tebe. Ale umí slova. Rozbije ti postel. Jasně, nechápu tohle slovo, jako je to. Ty kazíš děti, Domčo? No, ty pičo. Ukáž. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda. Půjde to zpět, kdyby to mám. Čak to je Anča! Honziku, ty znaš taky, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda hovno. Ona je fakt ale tlustá. Já z toho posaru. Ne, ale to je špatný, máme co dělat. Ukaž tam toho s těma brýličkama. No, moje máma je tisa, vaši 300 kilo mršlape na teda. Chudá, to je moc, já. To samý děti. Máme, ale já to nemůžu, proto mami. Mami, už ještě spí a spí. No. Já jsem chcípal s Davidem tady, mami. No, ukaž. Ty lidi, co tam tancovali, mami, na to, já jsem to úplně miloval. To jsem já. Čarik lidi teď, ale nebuď, oni budou zlí, já to nebudu počít, oni budou zlí. Dělej, sranda musí být, když... Ještě spí a spí a spí. Ačka, já si dažu. Jo. Jako hezky holky na to dělali, že ne, jako? Ještě spí a spí a spí. Ještě spí a spí a spí. Ještě spí a spí a spí a spí za mých šíkový. Ještě spí a spí a spí za mých šíkový. Zlomila si mi srdce a ty to dobře víš. A skoro ty to dobře víš, že chci být jenom tvoj. Ser na lidi, nebudeme, neboj. Honzík tam. Ještě spí a spí a spí za mých šíkový. Ale sam Honzík! Já ho tam neviděla. Počkej, ukažtej to. Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Zlomila si mi srdce a ty to dobře víš. A skoro ty to dobře víš, že chci být jenom tvoj. Chudák, vypadá kriminálník.
Ještě spíš a spíš a spíš a my šíkový. Kriste pane. Dalibore, děkuji. Já nechápu, jak ty děti jak spějí, to nechápu nikdy. No, to není hezký. Počkej, chci si něco ukázat. Ale tam je dost, tak proč to nehráváš? Ty jsi viděl fakt celý. Já nevím, a vy? Já se chci ukázat. Jaká Lenka tam je? Je tam je i paní Lenka, ne? Jaká Lenka? Jo, já jak jsem to dělala, jo? Já ne, já se chci... Ještě spí a spí a spí za... Čistuka. Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Zlomila se mi srdce a ty to dobře ví. No dej. Tady tam je nějaká povědomá, kdo to je? Teda stále. Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Zlomila se mi srdce a ty to dobře ví. Lásko, ty to dobře ví. Já to dobře dají zvuky na moje TikToky. Tady tam je povědomá, ta Marika Gorolová, kdo to je? Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Děkuju. Ještě spí... Co je? Já zapomněl. Co je? Copyright. Co se stalo? Radši nic. Co je? Nic, já budu to dělat, já dostanu, nemám fotám, co řeku potom. No a říkáš mi to teď. Co? Jaj. Za jaký gift to řve? Za 100 koinů lidi. Jako jsou dost, jako. Čemu se zasnal? Jo, on kouká taky na nás, to mě dla ty... Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Zlomila si mi srdce a ty to dobře víš. To mi nebuď zlej. To neslyšená na písnička, čo je? Šeptat není neslušné, my jsme museli, to se jednalo něčeho, to jsme museli. Ale to já se vždycky leknu. Prozbát. Jdeme dál. Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Holka, proč se jmenuješ Bobby Blaze? Spíš nedla Bobby Blaze. Ne, ne, ne. Dick Philip! Ona se tady! Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Zlomila si mi se... A ty to dobře víš. Ještě spí a spí a spí za mý šíkový. Má smíva, co je, co máš? Srdce a ty to dobře víš. Lásko, ty to dobře víš, že chci... Ale fakt, já mluvím, když lidi používám můj zvuk. Já to taky. Koukám furt. Mě to baví, fakt, jako oni vždycky vymyslí něco. Narako potom ukážu, co někdo vymyslel, pé. Ještě spí a spí a spí... Co to je gádži, i cigáni prostě, je to hustý. Ještě spí a spí... No, jdeme na Rako, já se ti pojďám na Rako, protože... Děkuju, děkuji, že jsem se nepovedla, děkuju. To ani je Raklo, to ani je originál, víš kolik má originál Raklo zvuk? Teď ty songy nedostanu z hlavy, no. Sto, to není, dík. Originál Raklo zvuk má... S maskáním, tak potom dáme maskání. Jo, dáme, počkej. Tam je Lenka, ne? Jo, to není originál, to je hlavě mám tebe, tady, ne, kde je tady je originál, dík. Expert more. Expert more. Řekl jsem. Hezky. 2000 videí. Tady jste moje nejoblíbenější Rako video, který jsem viděl, jo. Řekl jsem, že nejsem cigán. Najednou jsem hůrný Rako. Nové budou furt. Nemusí se stresovat, mámo. Cigán mi říká, mladé čavo. Gadžot mi sam říká, kámo. Bílej dne po černé. Řekl jsem, že nejsem cigán. Najednou jsem hůrný Rako. Nové budou furt. Nemusím se stresovat, mámo. Cigán mi říká. Ale tlustý jsou největší svagy. Řekl jsem, že nejsem cigán. Najednou jsem hůrný Rako. Nové... Ale zase víš co? Uh-huh. Dali tam Ježíše, ber to tak, že ty tam říkáš vlastně, že ať si bílej nebo černý, tak jsme prostě furt stejní v týhle týhle. Řekl jsem, že nejsem cigán. To dává smysl. Jo, když tam dají ještě amen, dává to smysl ten Ježíš. Jako já, no.
taky kouří Winstons. Řekl jsem, že nejsem cigán, najednou jsem umír jako nové budou furt. Nechciš to trošku stišit? Čus, yes. Řekl jsem, že nejsem cigán, najednou jsem umír jako nové. Řekl jsem, že nejsem cigán, najednou jsem umír jako nové budou. Holky, vysvětlete mi jednu věc. Proč, když nemáte crop top, si to tričko vážete pod prsama? Tak si vemte buď crop top, anebo tričko, ne, dlouhý. No, ale na další. Řekl jsem, že nejsem ty. To je ještě malá holka. Chápeš to? No to je hustý, ne? 2000 lidí to používá. To je trapný. Děkuju. Ale teď jsem se nelekla, ale děkuju moc. Teď jsem nebyla zažraná do toho. Já furt na ně mluvím do toho telefonu, přitom no, oni jsou tam, ne? To co je? Zastav. A tady to. Řekl jsem, že nejsem cigán, najednou jsem umír jako nové půl. Taková... ještě, že já tohle nenosím, já nosím klasický trička. Co to je úplně taková sračka, to, jako ne sračka, to ne, ale nejde to dobrá songa. Řekl jsem, že nejsem cigán. Jakou masku chcete, jaký jdu masku? Ještě jednou mlaskneš a mlaskne ti já jedno. No tak to já nevím. Ono to tam dávalo hodně lidí jako. To ani já jsem tam nedávala, to tam dal. Víš, kdo to tam dal? Ta Katerina, Terina, nebo ne, jak se jmenuje? Ona na to dělala přece. TikTok. Co ne? Já nevím, ta fialová. Nebo nemám to tam já? To asi ne, ale že jo. My se to právě nedávali, to tam dávali jiní lidi. Jak to máme najít lidičky? Terisa, ano. Terisa. No, ona. To na TikToku nevíš, jsou tvoje hvězdy, nebo co to je, no. Jo. Jsou to, ona se líbí svým bráchou. To je její kluk. A. No jo, ale hledej to, viď. To je pečo, tady mám dlouho. Všude ještě fialová. To bylo kolem Vánocích, že jo? Ale. Ještě jednou mlaskneš a mlaskneš. 315. No, tak to není to pravý, ale jdeme na to. Jdeme na to. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Já ti takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskáš. A ještě jednou mlaskneš. Vemu ten tady. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Já ti takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskáš. A ještě jednou mlaskneš. Vemu ten tady z marmutí od toho. Mě to stále nikde, já to řeknu, mě to nikde nepřešlo v těch. Tak jo. Jako když jsem to řekla já, tak ne. Ako, když ale když to vidím u těch lidí, tak se, tak mi to přijde vtipný, no. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Okay. Já ti takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskám. A ještě jednou mlaskneš! Víš to? Ale nahoře jsou dospělí, ty jdeš furt na děti. A tak to máme koukat jenom na jedno. To je on? Jo. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Okay. Já ti takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskáš. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Okay. Já ti takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskáš. Ale oni to lidi berou, oni to dělají špatně, já jsem se dusil, já jsem se nezasmal. Ty koukáš dál. Ještě jednou mlaskneš. Vemu ten tady zval. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Okay. Já ti tak... Já jsem se dusil s chlebem. Okay. Takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskáš. Ještě jednou mlaskneš. Vemu ten tady zval, ho těho do... Ty vole. Koha váš, až to vypipovala. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Okay. Já ti takovou mlasknu, že už v životě nezamlaskáš. Ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já jednu. Ale to není to, takovou... není to, to pravý, mlask... to, protože to bylo pravý, nebylo vypípovaný. To nevypípoval. Mlask...
smutný. To byla ta ženská ná. Já ti takovou mlasku, že už v životě se nezamlaskáš. A ještě jednou mlaskneš. Vemu ten talisman, mu tě ho dopíkal. A tady ten to vypipoval. To je puzerant. Čau, čau, čau. Podívej nahoru. Kam nahoru? Jaký zvuk ještě máme? Řekl jsem, já že jsem cíl. Já nějaký na naše to, na naše stojky. To taky dělali hodně, no. Ty postav. Let it go. Já si jenom rychle přečtu. Lajda. Půjdu spát, papa, dobrou noc. Dobrou noc, Šepaholik a Adel Perličky, tam máte jedno video. Jo, to je s tou Adélou, to vím, no. Jste už trapný, tak vypadni. Ale TikTok. My jsme trapný. No, toho pojďme to, já ti rovnou bloknu, Rozáro. Na co se budeš chodit? Rozárka se, že to je ona. Nechte to. Ale co nejde. Takový. A kdo nadává, Terise, trapko, my jsme něco o ní řekli, jo? No. Debil jeden. Ty debilko. Lidi, ale mě, ty, hej, dělejte, zejtá, já chci, abyste dělali na telesu, kolik jste tady? Kolik je u tebe? Počkej, jenom tady odepíšu. Lidi, běžte na malé quiz účet. 236. A zvuky dějte na telesu. Ona volá, já nezvedám, když je ignor. Podstatě moc známe, 20 videí jenom, potřebujeme i víc lidičky. Ale Filip to určitě zase zabil, ukaž. Ona volá, já nezvedám, když ji ignoruju, tak volá, že si zvedám, to se s kým jsem, říkám baby sám. Ona volá, já nezvedám, když ji ignoruju, tak volá, že si ona volá, já nezvedám, když ji ignoruju, tak volá, že si zvedám, to se s kým jsem. Říkám baby sám, věř mi nebo ne, ale je to tak, ona volá. Komentář. Jaký má? Vix for real. Co? Tady. Čaute, vymyslel jsem hororovou hru o vás. A momentálně běží v beta verzi. Měli byste jí zájem zkusit zahrát na streamu? Ukáž. 100% jo. Teď mi ji pošli, teď ji zahrajem. Ještě není, ne, ta hra? No beta, jakože si to můžeme zkusit. No tak ukáž, pojď. Hned na to budeme reagovat. Tak táťo, to vždycky to, vlastně tam to nejde připnout. Denisku, co papáš, miláčku? Já to miluju. Já jsem třeba mamo neměl. Já udělám, já jsem koupila zase, uděláme si. Já to miluju. Jo, jde to připnout. A už je není, že jo. Tak to vždycky Táďo připni, když bude něco zajímavého, jo? A musím ale já. Jako musíte vy, ne já. Aha. Jste moje reakce, když mi někdo řekne, že se nemůžu koupat s věcma. Ale jo jo, můžu! Tam byla skupinka. To by to nešlo! Ty píš. Jsem tady, aha, tak to, jak to pošleš? Tak ukáž, že zahrajeme o nás strašidelnou hru. Máme, jak točíš, ne? Teda jsme mu rád, že někdo řekl, že cigáňu mě gymnastiku. Ale jo, umíme. Tak tohle, to jestli nezavolali teďko. Tady jsem se fakt oblížil, ale. Teda jsme mu rád, když někdo řekl, že jsem pravej Vin Diesel fanoušek. Ale jo, jsem. Když to celý. Auto! Yeah! Víš, co je nejlepší, já že... Já jsem se lekla, že praskla podlaha. Víš, co je to nejlepší, že oni to lidi napodobujou. Počkej, já to musím najít. Tričko od mami. Jo. Pustíte v hlavě, mám tebe videa. Tam seš i ty, viď? Se chceš vidět, nebo? To je taky skvělá série, to taky miluju. Pere, napište mi na... Já vám ji pošlu. A kam napsat? Káča napsat, jako teď, teď nám ji pošleš, nebo kdy? Jo, hodně.
to jedno má 1 milion. Jo, znal. On vždycky vymyslí, ale jaký trend. Mně se strašně líbí, jak to ty kluci napodobujou a dělají to podle něj, to se mi moc líbí. A tak to, kolik to má views? 200 000, 200 000, 500 000, 1 000 000, 600 000, tady jsem to dělal přemýšlená. Mami, já točíš, ne? Znal. Koukejte lidi, tady byly ještě, to je celá rodina tam byla. I cizí, no, to neznám. To byla osoba. Tady to má reakce. Za mnou je Patrika máma. Jo. Ale ne, nejsem. Já! Mami, já... No, viděl jsem mu do čísla, tak to bude stále i popakováno, to je jasný, když vidím, že ty čísla tam jsou. A kvůli tomu se to asi dělá, no. Ne, pane Tomášku? Mami, natočíš mě? Zase. Tenhle jste mě rád si neřekl, že cigáni neumí. Děkuji, kterého. Ale jo, jo, umíme. Teď vám ji pošlu na IG, kdo chce, tak počkej. Jak se jmenoval? Vikýř. Postoj. Hladinko, nerozmyslela jsi si toho moderátora ještě? Vik, jo. Zdravím tě. Vik. Vixi, ne? Something like that. Tačka. A co palec na nohe? Dobrý. Děkuju za růžičky, díky moc. Já tady nemám. Jestli nekecá. Jsem zpátky, měl jsem hovor, omluv v pohodě, vůbec se neomluvil. Ale dolů. Jestli nekecá. Počkej, prostě nám tady, ty vole. Nekecám, počkej. Takže. Jsi můj idol. Takhle tečka. Vik. Tak a ti napíše on, ne? Jo, Vilk! Vix. Ne, V, I... V, I, K, X. V, I, K, X. X. X, ne? No. No, tečka, takhle, neskočí tam. Tady nějakej, to je on, jo. Tak a ti napíše první, ne? Máš tam nebo ne? Zatím ne. Dnes nebudou hororovky, už byly. Možná bude. Jakou máš profilovku? Ba, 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 kolik bude zítra stream, nevím. I don't know. Ahoj, Betikino, máme to už na vás, koukám 3-4 roky. Černého porce s dredama. Vašich streamů a videí, děkujeme. Bo nemám tě boku, vole. Já tady fan nemám. Mám se podívat já teda? Můžeš, no. Tak počkejte chvíli, neuvidím TikToku váš chat. Chviličku. A pojď mi napíšeš první. No. Mám ho, tak mi ho pošli zambo. Jak Vix, jo. V, I, E, K... X. Jakou má profilovku? S Černochem s dredama. Tak se nemne... No to... Máš bajov... A, tak mi to počítat, jo. Mám to počítat, jo. Ale tak proč ti nenapíše? Kde máme Petrušku? No ta tady ani vlastně není. A mi to počítat, jo. Už mi to poslal. Máte psa, nemáme, máme 3 kočky. Jo. Takový jména mají. Dobrá, hororová hra je Dark Deception. Nech vám napíše nějaký slovo, například Betty. No, co mám napsat? Mně se byl telefon. Tak mě? Na Instagram tady budu potřebovat, no. Budu muset. Počkej, musím zvětšit tady to schovat na chvilku. 3 máte, no. Já budu zpívat zatím. Já vám se má nejlíp. Já cítím jiu. No a co? Tam accept. Primary. Nechce se vám. No, tam by to pošli. No tak proč se ptáš, to víš?
Monster Pro Kopsa. Mám to poslat mám, aby se ti byl mobil. Dobrý, už to mám, na tam na počítači. Krásný večer, Tess. Pojď nám povypra... Nemusí schovávat. Radši, co když pošliš jako pičel, nedaj mi vám. No dal jsem ti srdce, jak mi, tak mi pošli něco, nebo já nevím. On už ti psal, jo? Někdy. Tady. Počkáme si. A jo. Na jeho. Co? Hráli jsme, ale už žádný strašidelný moc nejsou. No ale já to mám kudrnatý. Ahoj mám obět, moc vám to sluší, nešla byste někdy na rande, není problém. Stačí říct kdy a kde, já jsem tam jak na koni, vemu mini šaty a jdu. Ahoj Dominiko, měl bych zájem o to být váš moderátor na platformě YouTube. Mám hodně času a můžu být na každém streamu, stejně jsem to skoro vždycky. Popřemýšlejte o tom. Ahoj, jsem tu, yes. To je cigán. Necháme, ukážeme čet, co bude psát. Už, tady máte. Zase se vám to seklo, jo. Já cítím, že mi zase otýkají nějak nohy. To bys nechce kouřit. Ale abys na to nešlápli. Akorát to není přes web. Ten jsi zabát. Tenis. Jsem je gen, ale akorát to není přes web. Na. Maybe so far. Já si myslím, že kecá. Yeah, he might lie. Tak jako nocen. Nevěřím. No, that doesn't matter sometimes. Protože on úplně, kdyby chtěl, tak ti to pošle hned a nebude, víš co. To přes Mediafire nebo přes uschovanou poslat. But why file? No. I just told you the name. No, it's, yeah. It's a game about us. Yeah. Tak tell him to send proof. Ty jsi moc seš chytrý pár. Je to něco jako shopa ale game, já jsem jí devoval. Počkej! Co je? Už mi to něco říkal. On udělal tu Adela hru, že jo? Ale pošle nějaký fotky, ne? Tak já jsem to neudělal, jsem že jí nemáte. Ale já jí mám? Fotky... Jak se píše z té hry? Takhle? I can't trust random people. Yeah. That's an idiot. Ty už bys to dávno stahovala. No, určitě ne. Cigáni neumí vydělávat peníze sami. Ty vole, přestaňte už závidět. Bráško, a tučíš mě? No. Tady se má reakci, když řeknu, že cigáni nemají sílu. Ajojo! To je máme sílu! Na vlasy. Nechápu, Natálo. Jo, já si jenom jí zapnu, napsal. OK. Co se stalo? Joj, už jsi zahakoval. Nevidím jenom já. Reakce, no. Ona volá, prosím. Máš udělat reakci na ona volá. To jsme ho dělali už, ne? Jo, jo. Jo, poté si se mnou natočit refren. Písnička se jmenuje Instagram. Jdeme. Ona volá. Bude tedy ta hra. No čekáme. Čekáme na jeho... Chceš menu nebo image? Oba. Je to něco jako Granny a Shopa dohromady. Já chci průprně, než to stánu. My nejsme debilové. My nejsme žádný socky, my nejsme žádný... Co nejde vidět? Poslal to ještě ne? Není, to potom uvidíte. On kecá určitě, taky si myslím. Nevidím vůbec nic. Ani nás nevidíte, jo? Máme obrazovku nevidět, tak. Máme, uděláme zítra s tím, jak uděláš nějakou písničku. Já. No. Lidi, chcete to? Vás vidíme, no to musíte počkat, on Dominik něco dělá. Dnes máš Discord, protože to má na disu. Dnes. Jsi zaskifo má Discord. Nějaký no, vývod Discord. Jak se tam jmenuješ? Pošle fotky přes Discord. No, už na Insta, jo. Oh. Yeah. Tenis, underscore, co underscore. Prosíš, co se stalo Honziku? Underscore, underscore. CZ. A co Honziku?
Já jsem neviděla, co jsi psal předtím. Prosím, ne, čau. Nespamuj, Davide, nebo tě stlumí. No, a šel si. Yo, expert more. Říkala, že nechce tancovat. Baby, ukáž mi tvoje pohyby. No, že nemáš náladu. Už mi spolu, je. What the fuck, two of them added me. Oh, cause you leaked the internet. Oh, yo, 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 you said it too. Ano, you leaked it. No. My jsme mu leakovali Discord. What's his name? Co to je? Jak se tam jmenuješ? A proč? Proč jste ho leakovali, nebo co to je? Ona leakuje. Co? Bam leakuje? No, Kadibutko, přišel si opět pozdě. Já dneska s tím asi nejdíl, ne? Ale nereagovali, jen jste říkali, že máme... Majitel peněz. 50k máme, je skoro, pojďte. Pojďte to tam lajkovat. Je to tam, děkujeme, máme 50 tisíc, děkujeme. Co je? Já jsem tě neviděl se mě tak, co je? Ženská, ne? Sup, G. A peč pošli, já nejsem. Řekl jsem, že nejsem cigán, najednou jsem umíraklo. Pošli to, napiš. A teď můžem 60, tak. On kecá. Je, klikám to anything with that, ne? Tak to jsem ráno, Bet, budu se těšit. Můžu vás oslovovat nějakým jménem Kočando? Můžeš mi říkat třeba miláčku. Ah, fuck it, bro. Se na to. Fuck it, G. Zdravíčko, Markis. Víš, si dá virus, nestahuj to. Kdo to napsal? Nějaký kluk. Fuck it, leave it, G. Já mu nevěřím. Vidíš, to píše, vidíš, leave it, G. No, ne. Ale unfriended. No. Krát si lhal. No, nestahuj to. Normální lhář. Až Kočan. Blokněte to, Jan Cicko, prosím vás. Co to je Honzik? Já když přes 100 lidí spojí sílu, bude taky i 100k. Ano, přesně tak. Já sanou. Když jsem koukal, tak na můj... Jsou tak trošku bizarní. Zachoval jsem se jak vůl. Víš, že jsem měl podvadět. Wasted chest, rád spíjí. Kámo, na YouTube, ne? Na TikTok. Na YouTube už, jo. Komu něco nejde, že nikomu nejde kvadratické rovnice a nikomu nejde, vole, čínština. Učím se taky, always. Ne, tak to není on. Taky mi někoho připomíná. Zahrajete si Dark, nezahráme, já ty tvoje songy miluju. Ne, tak to nejsi ty. Už mě sere ten Dominik, takový pecky má, ale skoro žádnou nevydá. Dejte mu tam facku. Na! Jo, já tam tu se ptali, ne, včera. Já nevím, nějakou. Ty víš jakou. Nevím, co mi je. Hej. Andre Andobul. A to je to ne. Přisahám na vše, že to kážu ještě víc. I'm a motherfucking risk, a high-end. Udělám vše pro rodinu, každý to ví. I'm a motherfucking dresser, cash-in. Přisahám na vše, že to kážu ještě víc. I'm a motherfucking risk, a high-end. Udělám vše pro rodinu, každý to ví. I'm a motherfucking dresser, cash-in. Přisahám na vše, že to kážu ještě víc. Já chci domnou na hotel, na jaký byt, já do cizích bytů nelezu. Reakce na ona volá, ale nemůže na to reagovat. Proč? Aby uslyšeli oni. Ale já, můj gang se ti líbí, ne? Tady má, tady už jsou všechny připravený. Čím na YouTube jsem si schoval kameru. Tady má tu celou album připravenou.
i když jsem s ní, Instagram, já mu gang, další na řadě, vidím její oči, walking now, vidím její oči, bole sobě mám, vidím, že to kurva chce, víš co, nezačema. Co jsme říkali Samuelku? I know you broke my heart. Yes, you. I'm sorry, girl. I cannot forgive you. I know we just young. I know, but I know I don't want you tonight. I don't. Jak dlouho už vysíláme? A co dlouho? Já si jdu udělat momo asi. Taky si momo. Jo, kurva, jedem. Káďo, kde jsi byl zase, když to vypínáme, tak ty přijdeš vždycky. Proč ale? Jest to je dobré, už mám chudrlinky, a neřekej mi, že to je rovný, máme. Kde jsi teles, to je rovný. To je jenom rozcuchaný. Lidi! No, rozcuchaný Ami, vlasy. Ami, to jsou kudrlinky, nevíš to? To jsou rozcuchaný vlasy. Lidi, to jsou rozcuchaný vlasy nebo kudrlinky? Rozcuchaný vlasy. Když to učešiš, tak to bude rovný. To si každýma vlasama, ne? Ne. Ty, já když to učišu, tak to rovný nebude. Potom máš dlouhý vlasy, a když jsi měl dlouhý vlasy, taky jsem to měl úplně tak rovný. Už konec, jo. Já nevím, nuda. Jdeme si ještě no. Zakouřit, maminko. My jsme zaprýjali tady. To není, ne na telefonu. To není rovný, no. Kudrlinky, jsou to kudo, na to nejde. Ona, vy už jdete, ona nemáme, chce, jo. Ona mě chce opět dávat rolu. Tak my už udělám mama a přidáme, uděláme mukbang. Co to je? Že budeme se bavit o životě a budeme u toho jíst. Ale já si dám i cigaretu. No. To je na dlouho. A mám ho i péc, jo, jenom ho uvaříme, ne? Už to nikdy neříkej to slovo, uvařit. Našetři nějaký grosha zajde, to už jsem tady četla. Zablokl Táďa. Už ho blokl? Nebo já si to byl Táďa. Vemte sebou počítač. Hej mami, jeden stream se fakt zapne a budeš mě stříhat live. Já tě mám stříhat, hm? Hej, já mám dabí hru. Dobře, tak na hotel a nevadilo by dětem, kdyby jsme obsadil vaše srdce vůbec. Moje děti jsou přející, veď Dominiku. Moc. Mrtko jedno. A kolik ti je? Kolik ti je? Nebo jdeme reagovat na Vorenovi zase? Strašidelný. Copyright, jo. No jo, vlastně. Víš co, já jdu pustit tady písničku. Mojí? No. Je strašná. Já mám, mama byl, já vás miluju. O, děkujem. Začínám mít podezření, že nevidíte, co píšu. Ostatní čtete a mě ne. To by letos mi se... Prosím tě, někdy prostě není vidět, co píšete. Expert more. Podahová. Tak pojď sem ty kurvo jedna, vylížu ti dneska kundu, pojď už je na kolena, kouřit mi čuráka. Tak pojď sem ty kundo jedna, dneska ti vylížu kundu. Děkuju. Směj se, já ti vemu ten mikrofon, skučím tě do prdele. Jo, to je ono, paní Vladí. Teď mi bude 38 let, už bohužel nejsem nejmladší. Beru. Beru a žiju. Dneska žlutý dolar. Co? Dneska žlutý dolar. Ach jo. Dneska ti vylíž. Já beru tu Dominikovu mámu jako moji matku. Přes ten banla bude i autotune. Terrible. Hej, on se teď mě dá sranu, ne? No, pojď sem ty kurvo. Bloknou to, nedělej, budeš smutnej. Co tady ještě mám? No, no, no. No víš, jako, já to už jsem ti říkal hodně klátou modlitou. Čeho? Že jsem ji nemohl vydat. Which one? Jak můžu mít větší konce než moje máma? What the fuck? Dej takové. Dneska Johan, the white boy. Oh. Dneska play a song white boy. Kde jsme skončili? Dennis! Ta play a song white boy. No, v toho nedělej budu smutné. Laskni. Mám bicykla, děkuju, až takhle s prostou písničku složil. Jak se máte, máme se dobře.
jaký mikrofon používáš Tess, na rap? Máš problém, že jsem udělal takhle s prostou písničkou? Jsi vůbec na YouTube live? Že tam ani nečteš komentáře? Já nečtu, já jsem ale řekl jsem tady celý lidi. Chudáci, ale tam píšu jak splašený a ty nic. Ach jo. Bohužel by se musel zaletět, co? Bohužel by se musel zaletět do ukáže. Já přijdu za tebou až na konec světa. Právě, omlouvám se, děčky, počkejte. Máma věc je krásná, o děkuji. Zítra. Dáme čaru čela s vodou. Jak můžu mít větší kozy než moje máma? What the fuck? Mám rád, když moje kurva je chlupata. What the fuck? Pušám můj chuj jako nůž. What the fuck? Nezajímá mě, jestli to je muž. What the fuck? A what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Že už nepíš. Prý, mama, vy máte uklidňující hlas. To jí neříkám, ale potom dělá, že má uklidňující hlas. Já to dělám, jo. Jo. A jak to dělám? Teď já se já to dělám, jo. Ty mi dá ASMR? Neumím cigánsky. Ty mi dá ASMR? Jo, máme něco dobře sídlo. Počkej, já tady zapnu zvuk s vámi, jak to je slyšet. Jo? No, počkej, jestli no. Je dobrý. Počkej. Teď hlubnost, to je pravda. Ty jsi tam plivnul! Bude to hlubnost. Tam jsi sluchátka! Prej, tak nedám. Takže oficiálně přijáte můj pozvánku, ne, já to myslím vážně. No já to myslím smrtelně vážně. Že se sejdeme až na konci světa. Já je mám celou dobu. Přijděte do Olomu. Lidičky, jestli máte epileptický záchvat, nechoďte do obrazovce. I just call. To say, I love you. I just go. To say, I won't, I can't. Počkej, jdeme na stranu zasný, jo. Stejně jsme ale vidět. Rozsvič. Musíte uhádnout, hey, jakýho, my jsme se zblastili. Hey, musíte uhádnout, z jaký piči lezem. Tři. Z jaký piči lezem. Tři. Fajná. Tu zleva nebo doprava? Co se vám stalo, my nevíme. Máme. Nemám. Už chodíte tam a zajímavé jiného. Máme, chceš něco k jídlu? Ne. Počkej, já jdu takhle. Já vám budu zpívat. I just go. Yo. Yo. Ty jsi mi dal zaklít. Počkej. Mě spad ten stojan, ty vole. Schovej kameru. Počkej. A jak mám asi schovat kameru? Počkej, až vlasy se mi splašily. Juku, čaje, schovej to. Nedělám. Ani jsem neviděl, jaký má trenky. To nejsou trenky, to jsou šortky, ale oni jsou úplně malý. Jsou šortky, lidi. Bože, co se mi stalo s těma vlasy? Ale my jsou docela malý, víš?
Udělal jsem na Denise edit, můžu tě poslat na IG. Pošli. Jdeme zpívat, pojď. Dobře, to jsem rád, případně bychom se mohli domluvit. Když já šel obourat. Ale co už stojí Minča? Jaká mě budka? My jsme se mě zbláznili. Hej, já mám takový legendě, dám toho videa, co jsem chtěl udělat, ty nechtěl, aby jsem ho vydal, ne? No, to ne. Já mám tak zabitý video, ale nemůžu ho vydat. Se mi vlasy z toho spotili. Tomej, Red napsal guys. Napsal group chatu? No. Počkej, kdo si s tím psal? Můj kamarád červenej. Marek Guna. Jaj. Uka, projdi se mi ještě jednou. Ošerali k těm. Co chce? Aby si se prošel ještě jednou. Ne, to, počkej, kde to píšete? Kde napsal? Ne, on si koupí to. Teslský masakr. Fuj ty vole, mě bolí na mé břicho. My jsme se zbláznili. To je moc zabitý tady. Kde? Počkej, píšeme Marek. Fuj. Ahoj, prosím Dominiku, psala jsem ti ohledně syna. Teď 24. má narozky. Hodně moc vás obdivuje. A tak kam si psala? Mě? Bude to lepší, když napíšeš mámě, protože tam hodně... Hodně to, tak lepší bude, já mi udělám klidně video. On netko chce helikoptéru. Já dále lidi. Chtěla jsem vás poprosit, abyste mu popřáli. Tak napiš mě na Instagram. A nebo chceš mu popřát, to, ona si to natočí. A nebo si chceš tak popřejeme teď a nahraj si to, jak chceš. Počkej, píšeme. No a šla si, Adriano. A vidíš to. Stálo ti to za to mi to psát. Je, tak to je hezký vlas. Tak jak to chceš, teď tady a nahraj si to nebo poslat video? Hej, jdeme za vágu. Může se mi prosím projít, ať ho můžu dostavit, ať to můžu dostavit. Mám zavolat Markovi Gunnarovi. Proč? Vidíme přes kameru. Ne. Tak mám ho zavolat. On má jaký kameru, jo, uvidíte, ale... No a počkej, ale on nebude vědět, že jsi live. Já nevím. Pojďte už hrát strašidelný hry, však jsme je už hráli. Já si chci povídat. Proč neudělat tomu, mohli jsme teď jíst krásně. Ať mi Denis přijme Discord, tobě no. To nemůžu poslat, manažer křížek. On řekl, že ne. Já si teď beru telefon a natáčím to, jo? OK. Tak potom napiš kdy a my spustíme. A jak se jmenuje syn, jo? Víte, co udělám pro tu maminku? Udělám celé z toho. Ale jo, tak jestli chce tebe, no problém. Zavolím Filipovi. Jaj, ten už má půlnoc. Ne, on nespí ještě, ne. No, try, he's probably not checking. Let me check. Let's cool it. Počkej, ale to je pravda. Čtěte kaši, prosím. Jo, jakou kaši? Jak se jmenuje Dominiku? Nejdeme to. Nikdo volá. Jdeš dále, ne? Jdeme. Relax, the whole stream. Tak mám si to. Už to dá. Však nikdo volal. Marek Gunnar volá. Jo. No. Je lagged. Tak čekaj. Maminko, čtěte Káďu, prosím. Kůšek, AK Billy F. Anetko, prostěla jsi z někdy pipinu na Dominika? To je, to jsem lag. Hej, mi nám nejde internet. Oh. Na YouTube funguje. A on napsal Dominiku. Uh-huh. Ono si to seklo. Ne, už. Tak jdeme dál na delay, jo? No. We'll play a different game zatím, ne? To je co takový věci mi píše? To je uchylák. Teď Mikey. No, tak pojď. Kolik je mu? To je jedno, ne? Asi jo. Tak, ahoj Majky. Ahoj Majky. My ti chceme popřát všechno nejlepší k narozeninám. Hodně štěstíčka, ano. Zdravíčka. Ano. Hlavně nezlob maminku ani ano. Tatínka, buď hodnej. Ano. Uč se dobře, ať nedopadneš jak Dominik. Ano. A buď hodnej, všechno nejlepší Majku. A buď velký gangster, jako jsem já.
Nebuď. Všechno nejlepší. Pa, pa. Prý moment se, klište se. On krvácí. Co je? On krvácí. Ale ta krev. Moje píča. Já si říkám, že jo, Vojta, sej. To je ta... Sedm... Takže to nemá, nemáš natočený, jo? Ty říkám, že mě bojí, dá se, ty mi nevěříš. Už píše. Píše, jo. Venku v zimě je... Pod se mne, Enzo. Máš dobré songy. Domí, můžu tě taky poprosit o video na pondělí, prosím. A projdeš se mi na tom videu? Klidně. Proč jako nátej? Proč mi neodpovídáte? Tak kolik hodin já budu dělat to, momo? Poběž teď, popřed zpátky, najíme se tady ze dma. Ne? Teď se mám ukázat já v kalhotkách, jo? On vás teďko nebude číst, jo? Ale budu. Protože on nečte chat. Takže počkejte chvíličku, než se vrátím. Jedině na to. Nezvím, bo ti kopnu do přicha. Mám otázku, tam je nejko. Proč si mě bloknul, more? Tam je nejko, mám otázku, napsat, že we found this thing. Should we? Klátek ty mojí. Tak ty ve. Vidíš, jak jste? Co? Napiš, we found your thing. Už jde, už to jde, čekám. O, oh, látečla! Tečla! Tady to? Je. Hej, lidi, lidi, lidi. Mám tady fake krev, co udělám? O, ještě jsem kick! Oh, je úplně, budu asi všichni, když napíšete, uděláme ho v kterou video. Asi jo. Co psal? No, do pusy. Do pusy, jo. A nebojí, co udělám. Co uděláme za prank? Dáme za prank. Až přijde, začnete spamovat. Vin Diesel je tady, Vin Diesel. No. Já si dám ještě cigaretu. Spamujte, Vin Diesel je tady. Jo? Ale nezaříkej. OK, máš pravdu. To je vypátoril. Vypadá to pravý. Vypadá to real. Oho, co jsem psal? Trošku tam dej, ještě trošku. To bylo asi moc.
Takhle. Našel bez test. Oh, yeah. Věc byl ten. Oh, ale jde na sýde čál. Hrát? Nah. Ačo? Yeah, look, it's hidden. Even on YouTube. Schovej to, yes. Vypadá to real. It's a real. It's on your legs. It's not a real. Máš se svojá tady třeba, že se jde ucha slunice, aby viděla. Vlastně, uvidíme. Schováme se pod postel, tam se vyjdeme, ne? Yeah. Na foru! Wow, why? I'm wrapping it. Teď je nevidíte. Jo? Teď neviděj, super. Oh shit! Teď jsem to fakt neviděl, a suetel! A suetel! Of course it's... Hej, jsi to fakt neviděl, a sweat down, a ty nemoc se celé rád počítat. Viděli jsme tu zadek. Jako úplně mu zadek, to ne. Jo ty, žebro jedna. O Jenna Ortega pár dva, ty vole, Jenna Ortega, to si nepamatuju Jenna Ortega úplně. Holý zadek, no, jste neviděli. Počkej, jako byste viděli celý můj zadek, jako holej, to ná. Zatím se OnlyFans, nebuďte uchylní lidi. Ači for go, a co je dál? OnlyFans, abyste dělal toho. Má promoše for my open. Proč kecáš, však to ani neboholí za ryby, bych tam si voze. Voze! No, voze, ne, ne. No. You can't tell us. What's a co? We use the mass pay. What's old game? I don't know, that's what just asked. The horror game. Holy, na elektronikách, jo. What horror game? Já tohle fakt zapomněl. Tex is also old? What? That dropped out last year, blood. That is only face. Má Dominic Minister X byl tady zadky. Ale budu tu, my čekáme jaký nejdo. Hej, chcete vidět, co jsem udělal sama? This for cleaner. Yeah. Edgar. No. A mi řekla máma, že nemám kudr na ty vlasy. Čarej tak. No. Dominik. No. Ten ne, Mike ne, půjčil, táta mu půjčil šroubovák a Digvon. You fucking prick, give me back a Digvon. If you don't give me back, I come in tomorrow, give you one punch. Píši ti dán, jestli jsi live. Cože? Jestli jsi live. Kdo se ptá? Dan. No napíše jo, ne, já dělám to jídlo. Doniku, až tak jo. Ale on chce to poslat. Co chce poslat? Tu stovku. Tak dej sem telefon. Jo.
Co? Hej, má to neviděla. Čiže jak toho odkryvá, morem asi nevšimla. To se mi nelíbí. Last time I was on the clown. Oh, shit, true. Is it off? No. Bro, that was so dumb. Why would you do that? Try it off, you idiot. Já nevidím to, TikTok chat. Shut the fuck up, bitch ass boy. Já jsem username, you idiot. Yes, yeah, expert, you know, yeah. Já dík vlastně, aby mohl být na mé punk. No a já jsem na mé punk. I'm such a punk star. Oh! Já jen TikTok chat. I'm not going to sleep, going to school, so come. To čte v kuchyni. Tyhle vlasy se jenom má punk. Mám such a punk star. Fakt. Já se oblíká jako punk. Počkej, já se oblíká jako punk star, počkej. Bro, I got 155 people watching me, yeah? 146, 100, just me sitting, not even talking. I'm not even talking. I think he's gonna write salty. What? Oh. I predicted it. Počkejte. Hej, lidi, co uděláme? Dennis! Mutně Discord. Ale kdyby tebe patrlo zlo, ne? By se nikdy neviděli s dvoma sama. Hej, já přijímám, já budu pod stolem. Budu pod stolem.
Já jsem pod stolem. Kde se? Kde by viděl? Pána, ne? Dej mi telefon. Nikdo tě zase pustil. Ty jsi byl uvolit, že to tam máš tou hlavou. Tondo. Co to má zase znamenat? Já to, co to máš v uchu? Jeba mi veverka do ucha. Tak to co? Takhle málo mi přinesla. Tak tam ještě je? Dáme dělat mukbang. Vin Diesel je tady, mám oběd. Dek? Co? Vin Diesel tady. Jaký Vin Diesel? V GTA teda. Vin Diesel tady. Ale kde? Dej, spadej mi kečup! Tomu se nejí kečup. Ne, vážně, vím ty. Ale co? Proč to píšou tam i tady? Tak to nemám. Já, ale celou dobu je tam mikrofon. Připojil se nějaký profil Vin Diesel a má 1 milion follower, no jasně. Úplně vám to žeru. Máme dej. Zavál jsem se okolo toho, ne? No. Tyko, otočím se, neviděli můj prdel. Nahou. Co? Kurva. No ukáž. Ale tu to máš v tom uchu, ty vole. No ukáž to dovnitř, ukáž. Ty jsi fakt skurvenec. To to spadlo. Ty jsi moc dobytek skurvenej, fakt. Lidi, já nejsem debil. Kde by se tady vzal Vin Diesel? To je kokot. Jo, už natáčet. Tak počkej. A co? Jaj? Já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Mickey. Děkuji Honzíku, taky přeju dobrou chuť. Tak přeješ, nebo co děláš? Tak ještě natáči, ne? Já nevím. Co mám s uchem? No tam máš krev. Teď si řekl, že veverka tě to. Ne, já jsem to si dělal srandu. No něco máš v uchu. Čuchni si. No fuj, že ti budu čukat uchu, ne. Perfect, man. Zdravím, už jste dohráli, viď? Jo. Dáváme si momo. Mňám čuchání kuchu. Prank! Jsi tak dělá. Já jsem to věděl! Já jsem čekal, aby to vemeš do ruky. A to se nabíjá! Jaký schoří huba! Mio, ty jsi ten... Hele, ty si myslíš, že jsem blbá, že jsem nevěděla, že na mě tady něco chystáš? A kdo vyhrál? Chutnalo ti to? No to bálí jazyk. No, no a ty jsi na Mia. A co mám dělat? Dík už se olizuje. Chutnalo ti to? Papi Dominičku, je to výborný, momo.
Já. To stálo každýho. Jenom do toho jednoho. Proč jsi nekous pořádně do prdele? Jedině mama be, přesně. To ani se jí to nepodvedlo. No protože jsi to debile, ty to lámeš, já myslím, že to dáš celý do pusy, ne? Momo máme, znáte Momo? To můžete psát jedině mama be, když mě nevyprankovala tak dlouho. Ty jsi to rád ovít, já ti nevěřím. Nedala. Dominik si nějaký suchý na prinky, ne? Momo, vy to neznáte? Anetka to bude určitě znát. To je takový... Co? To se byla sička. Tak když je s Větnamcem, ne. Ahoj, Fufinku. A v tom máš buď třeba zeleninu nebo tak, ale my to máme s kuřecím masem. Chyba i držka. Já nevím, jak tam ukázat. Je to vidět? A to dobrý. Jaký beko zase? Ano, znám a je to moc dobrý. Jo, Majky 7, tak už teď, jo? Jo, můžete to jíst, čím chcete. No a pro mě mohl jsem kečup. Jo, čau, Majky, vítám. Sady. Proč já to spolknu? Sedm let, jo? Jo. Čau, Majky! Ahoj, máš prý Vánoce, narozeniny, tak vítám vás u dalšího videa. Chceme ti pap... Znova! Ahoj, má... Co děláš? Ahoj, Majky, zdraví tě tady Mama Bet a Bet AK Dom a tvoje maminka nás poprosila... Buzeranti, znova, do prdele mi to neřeknem. Že jsem měla ještě puse a nadechla jsem se. Znova. Ahoj, Mikýři. Ahoj, Majky, zdraví tě Mama Bet a Bet AK Dom. Tvoje maminka nám řekla, že stra... Ahoj! Ahoj, Majky, zdraví tě Mama Bet a Bet AK Dom. Ano. Tvoje maminka nám řekla, že slavíš krásný narod sedmi... Já to neřeknu. Nech mě mluvit. Já to neřeknu. Nech mě mluvit. Ta už to natáčí po 50. Nech mě mluvit. Ahoj, Majky, to jsem já, Breaky Dom, je tady i Mama Bet se mnou. Chceme ti moc popřát tvojim narozeninám. Už ti je 7 let, už jsi veliký kluk. Příští rok ti bude 8, příští rok ti bude 10. Už jsi fakt devítka je kde? Ano, jsi už veliký kluk, chceme ti popřát zdraví, lásky, štěstí v životě a milujte. Hlavně to štěstí. A na papel, čau. Hlavně to štěstí. Takže přejeme všechno nejlepší, hlavně ve škole, maminku s tatínkem, hlavně poslouchej, nezlob a užij si narozeniny. Ahoj. No, prosím. Už tam mažem dvě. Co? Už tam mažem dvě. Ty mi to žereš. On mi to tady žere. Vy máte nervy na... Mně, jaké beko zase. Haha, děkuju. Hej, tady asi mu neumější stream. Proč? Nevím, baví že mě to. Že u toho jíš, ne? Mám fotku prdele. Ne, neděkujte vůbec mi, jo, není vůbec za co. Jakou fotku prdele? Doufám, že to nějak sestříháte, no. Jakou fotku prdele? Kdo to napsal? Nějaký tam. Romano, Momo. Z papi si tam co? Děkuju, jo. Jo, jako... A víte, co děláme ještě? Kdybyste nám poslali reakci toho malýho. Jo. My to vždycky sbíráme a občas z toho uděláme jedno video. Počkej, jaký... Tak pokud můžem poprosit, tak reakci. Děkujem. Jo, můj prdele, teď jak jsem tady, myslíš? Jo. Myslíš teď, jo, Samueli? Taky všechno musíte fotit. Musíš jít samou oku, jo? Nebo jak? Jo, no. Prej někdo si zaprcat. Oka čuráka.
Na Instagram, Mio, na Instagram. Tak se to nedrží. Běž do piči. Co tam ještě? Dí přines. Dej na tady ten talíř. Tak to si mohl odnést. A pití mi přines. Kolu, já udělám video, bude mít radost. Jste mega nejlepší, děkujeme, Mama Bad, vy jste hráli Poppy Plate, já nevím, co jsme hráli. Moderátoři, dejte mu ban funny video. Proč? Fuj ty vole. Však jsem teď na něj udělala prank, takový suchej, no. Já jsem počítala s tím, že to dá celý do pusy. A já mu tam dala tu pálivou omáčku, ne? Jenže on musí všechno hrabat. On do všeho rejpe. Jo, teď mi tam dá on chili, že jo? Hej, teď si musím dávat majzla. No, to je pravda. Kam mi dal tu čelenku ten skurviďábel? Kam mi dal? Tady. Jaký ty chceš? Coca-Cola Zero. Všude, pali to. Tak málo si vzal. Máš víc? No a ne. Dobrý, tak asi to sní. A počkej. Kde jsme skončili? Tady. Joda, on říkal. Ne, není tam nic. Dal si tam jenom kečup. Není tady nic, doufám. Jsi prasa. Já jsem naše chleba s tím, s tou pomazánkou. To by nestihl za takovou chvilku. Prosím tě, Danis, nedělej drby, nevymýšlej si, jo? Už vidím, jak vám tady Dominik ukazuje svýho ptáčka a ohníváčka. Se sklidni, nebo ti tady hned to vyhoděj. Já jsem to měla rychle sníst, jako že už není, ne? Tady. Děkuju, Nikolko. Prej si jim ukazoval pimpuláse, jo? Tady na streamu. Prej jo, tady psal nějaký kokoš, kokoš tady. Nějaký Danis. Jako teď tady na streamu, co? No. Já ukazuji, že. Děkuju, Fofínku, za králička, děkuji. Ať udělá Dominik stojku, já však sousedi by nás to... Byla zabele. Kež by ukázal, ale nevadí. Ty si myslíš, že mě vyprakuješ? Já se ti na to souhle. A já ještě říkám ne, tam nic yes, není. Yes, yes, yes. Ty jsi se nevšimná, až jsem ti to dal sem. Úplně ke konci. Let's go. Fuj. Si myslíš, že mě vyprankuješ? Proč, ale sůl? To není vidět, no, protože to nenapadlo mě do prdele. Za to ti nenechám ani jedno momo. Let's go. Proto si mi s ochotou šel i pro pití, vej, ty krázle. Nám jo. Mám jen asi v solám. To vše? Já jsem chtěl i do piči a do pití. Do pití. Do pití. Do pití si mi chtěl na sůl, jo. Do pití. Hey, a dost. Do pití. Ale to by vás zbyteče kola. Jak mlaska. Na Němci. Jo, máme už nějaký prank. Jo. Do pití, dej mi tam sůl. Ach jo. Mě by zajímalo, jak by si to udělal. To je nechutné, jestli pičo. Jste prdeli. Jsem polnej. Dominiku, že máš aspoň 30 cm bimbáse, 32. Skoro si se to trefil. Skoro. Já tu umírám normálně z vás. Jo, nená pokoj, jsem opračkama idiot. Dáš pokoj. A on se jmenuje Washo Lover. Myslíte si, že kdyby si dal někdo do piči sůl, takže by se jakože vysušila a zcvrkla?
To já nevím. Bude záznam. Já se budu muset ještě jenom vykoupat. Proč? Pod celou obličeji mám fake blood, vlastně jsem se rozkuchal idiot. Já jdu taky něco jíst, fakt. Ještě jednou mlaskneš. Dá se mi to měla dovíc. Však škoda, mama. Furt mi hnusně žereme. Hele, já jsem si myslela, že vy na YouTube jste normální. Ale když to tady čtu, funny video, už mu dejte někdo pak, aby to jo. To už je moc jako, krásný vztah mezi mámou a synem. Děkujeme, Týnko. Tak, ještě jednou mlaskneš a mlasknu ti já. Či jdete hrát? Či hrou, nevím, slovenskou. Dominik, prej, já jsem plný a potom mlask. A já poslední jeden. Jdeme si pro víc. Já už jsem plná. Holsi jsou už nikdy chlupy v prdeli. Co jim je? Co neudělá v tom, že jo? Já jsem to nepekla, jenom uvařila. Čekám pořád na ten sen, jak dopadne a pořád nic. Jaký sen? Stejně si myslím, že máte jen černý kašel, teď to řádí. Ale jsme odporní. To bylo krásný. Nechceš jít na molet? On ho má, akorát že není ostříhaný. Stále se slíknu. Fakt, slíknu se. Jenom to ne. Tři. No ten, jak jsem vám říkala, že jsem byla s Domčou ve stanu a seděli jsme tam spolu. Dva, jedna. A má to tady. Hej, já jsem jak z toho. Nám jo, vydeš mi prsty. To už jsem se lekal, že co řekneš. Jo, hele, au. Čo, Mio? Ty jsi se zase neodhlásil z mýho toho. Pardon. Fortnite video. Hej, jdeme reagovat. Ty jsi viděl čtvrtý video, ne? Od Filipa. Ne. Jdeme se opustit. A nedaj nám ban na TikToku. Pane bože. Já si pustil nový video na YouTube. Běžte se když tak podívat. Fuj, mě nějaký teplo. One of the things I struggle with as a working professional is email anxiety. So what's been life changing for me is using Grammarly for work. It's like Jo, čus, tady jsem já Brickdom, vítám vás u dalšího videa, dneska jsem tady s Filipem. Čusák. Čusák. Dneska dám... A ty to kuta neviděj. Abych tě ho lízal. Otázky, takže. Celý odpověď na otázku a hlavně mluv nahlas, jo? Jo. Začnem otázkou. Kolikrát si zasunul svého Fifulína, to znamená pindí. No, kolikrát? Nikdy! Co to je zasunul Fifulína? Já jsem se nevěděl co, ale to můžu říkat nikdy. Může si za ten okay. Kolik je? 18. Máš už konečně nějakou holku? Nemám. Kdy jsi naposledy měl holku? Ty varlo, tak byl asi kolem. Možná rok dva nějak tak. Rok dva, jsi gay? Nejsem. Tvůj body count? Nula. Jak se chváš s Dominikem? Už to bude 12 let? Nevadí ti, že Dominik si z tebe dělám srandu. Dělá, ale je to jenom sranda. Ty to máš říct, že nedělám si s tebou srandu. Řekni to ještě jenom.
Dělám si s tebe sandu. Ne, nedělám. Chudák. Joj, chudák. Já drž píču, malé. Dominiku, ty seš hnusnej. Tak to je, to je hnusný. Dělá, ale je to jenom sranda. More, ty to máš říct, dělám si s tebe sandu. Řekl to ještě jenom. Dělám si s tebe sandu. Ne, nedělám. Ne, nedělám, no. To je hnusný. Nadá Filipe, co holky, jedou po tobě. Jedou, jako bude. Tak, jako jo, jedou, jo, ale... On se zasměl, jakože holky, jo, to víš, OK. Jaký máš, to je opasok, máš, reální názor na Dominika, řekni názor na mě. Tak to mě zajímá. Jako, já ho mám rád, je nejlepší. A mám ho rád přesně jako bráchu, je to... On to říká furt, ale... To nebudu říkat. Já ne. Já mám fakt čuráka, ale já to počkám. Ty tam nevíš, budeš ještě... Ta? No to... To nebudu komentovat. Protože ty víš, hlavně. Ne. Proto to říkám. Chceš ženu, kterou nezajímá, že jsi gangster? Jasně, že jo. Ty jsi gangster, ne? Ukáž, tak... Shadow boxuješ. OK. Dáša otázka, jak se máš? Taková normální otázka, jak se máš, Filipe? Mám se dobře. Máš se dobře, jo? Tady mám ještě pár otázek. No, pak vám řeknu. Co jsi s ním volala, alebo s tím volatela, teda? Nikdo si s tebou volal, to je nějaká holka, je to pravda? Jo, je to pravda. Líbila se ti? Tak je hezka, to je jasný. Ale s ní by jsem nechodil. Proč? Co ty dvě holky? Je furt s nima, jsi s těma dvěma holkama. Měl jsi dvě holky, ne? Hej. Měl jsem... Dvě holky na stejno, že jo? Tady se ani mrkal. Koukej ale, dej. Měl jsem... Dvě holky na stejno, že jo? Nebylo to na stejno. Jo, na stejno. Jo, jo, já si to pamatuju. Jo, no jo. Žádný mrkal. On udělá to, co řekl. Tyga. Jo, jasně. Jo, jak jsi neviděl, jako máš prdí, pamatuješ? Máš? Jo. To už bylo docela hodně dlouho. To už bylo hodně. Tak ale neviděl jsem kterou. Oooo, tak prdí. Jo, prdí. Tvůj body count. Nula. A pak řekl, že... Páne. Tak ty jsi říkal, že jsi nevím, že... Jako... To je idiot! Kolik tě je, Filipu? 18. Jak jste se s Dominikem poznali? Já si good question. Jak jste se poznali? No, sválně, co řeknete. Ano. Tak tady to je trapná otázka, protože já si to pořádně nepamatuju. Pane bože. Dej mi plácne, dej. To si se mi děláš Dej mi plácne. Ne, nedělám. Já to sále pamatuju. Bylo to nějak, že jeho máma se potkala s mojí mámou a my jsme se prostě nějak začali bavit, no. No, máme jako společný zájmy. Kolik let tebe zjistí? Kdo? Máme to už. Máme rádi fotbal. Kdo má společný zájmy? A co řek? Jako společný zájmy. Kolik let tebe zjistí? No to nemáme to už. Jo, Káďo. Já zapomněl YouTube chat. Ale víte co, on umí být i hodně zlej a hodně prolhaný, jako bacha jo. Hodně umí to. Máme... To potom řekneme. Máme rádi fotbal. Bude se mnou chodit. Ne. Co si dělím, že černá, že jo? Ne, to není tím, já nejsem rasista. Kolik letech bys si chtěl dítě? Dobrá otázka. Asi kolem těch 30 let. Co to znamená? 18. Jak se připravuješ, poslední otázka, jak se připravuješ vlastně ráno, když se zbudíš, jak se připravuješ? Ty. Tak, ukáž jak. Tak stanu, jdu do koupelny, trochu se namočím vlasy, trochu si to takhle upravím. A trochu si toto učešu. Nic jinýho. Wow. Já bych si nečistil. Jaký je? Mám nějaký šinový otázky tady. Založil jsi si někde svůj YouTube kanál? Jo, mám jich dva. A na jednom, jestli chcete mě tam sledovat, tak se tam jmenuji. To to vypípalo. Vy jste mu neudělali ani tu skurvenou reklamu, jo! Jsme to vypipovali. A on mi psal, kámo, ty jsi mi vypipoval to.
jestli chcete je tam sledovat, tak se tam jmenuji I want to give a shout out. Hey, se ještě pustit ten prank. Trpaslík oproti Domčovi, no. Hej, pustím se ještě ten prank, jak psal si za Sandru a s Barou. Lidi, tamhle čtu Bezubka a podobně, zase ho nemusíte urážet. On ten kůl je nemocnej. On kvůli ten zub přišel kvůli tomu, že on je epileptik a prostě spadl a ten zub si vyrazil. All right, jo? Má náhradní zub, ale prostě nesnese to v té puse. Takže fakt nesuďte lidi, pokud nevíte, já tohle nemám ráda zase. To je zpomalé, jde tohle zub. Vy jste mohla. Jo. Moje pustě se ještě tam zda. Dva roky, steč. Dáme poslední video. Tady já to nevadí. Já se zdám, já to čekal úplně, to bylo... Čitelný. Čekali, aby Pat i Kidom udělal zásprek na Filipa. Ano, ano. Tak je to tu, Pat x Filip. Jo, taky, já se jako asi s ním udělal stanu, ale tak. Guess who's back, back again. Filip a Pat i Kidom, udělal jsem prank again. Čus, to jsem já, Pat i Kidom, jste Filipa. Čus jste. A... Psala mi jedna holka. Filip mi nevěřil, že já chci vidět jeho reakci na to, jo. Tyhle ty vlasy, já už nevím, jestli chceš to, chceš to ještě takhle, jo. Chce, já se to zase chávám, tak ale teď už zádu to budu mít. Zeptat? Ale domy, můžu se na něco zeptat, ale já tě prosím moc a to je jenom mezi náma. Neříkej to ani má, peď no. Já si hledal Filipa na Twitteru a i do minule jsem mu lajkla pár videí, ale zapomněl jsem nad follow. Prosím, jak má účet, potřeba bych mu napsat, ale se mi líbí už. Pošli jsem kůl, ale vybíš, jak vypadá, ne? Jo, teď si mi Jo, teď ona byla na liveu. Barča je Sandra. Hezká, ne, ale... Barča se Sandrou, ano. To já pošla fakt na to odpovědi. No jako... Ty vole. Co chceš? Lidi, to je první Filipa holka, jo? Možná bude. Pojď, pošli něco. On bude jí zpívat. Ahoj, co děláš? Ne, musí odpovědět na to. Má oči, jo, no, já jsem se nikdy nevšimla. Ahoj, zlíbí se mi tak, že to. Ahoj. Ty se mi taky moc líbíš. Jestli chceš mi napsat, já ti můžu poslat účet a hlavně ti chci říct, že jsi sexy. Sexy. Víš? Tak je napsané. On až bude skákat. Dík. Přemýšlíte. Je v šoku, ne? Ne, ale ten hlas je trochu zní jako... Eriky. Kdo? Erika, já druhá hoška. To slyšela. Jo, já to přetáděl. Počkej, já teď bez kamery. Prej teď bez kamery. Jo, jak to je? Kolik je vůbec je? 17? Jak je proti tomu mě? On malej a hubenej! Kolik ti vlastně je? Další, tam jaký má tu kamar u Igel? Tady se zabíjá! Ty píčo, tolik bude! Hej, tak co ale? Já nevím. Jako všichni mi říkají, že jsem hezký, ale... Chudá, je ho líto. Ej, nejlepší je tam ten vlog. Dík, on to se tak krásný. Já ještě jednou vydám. Sám nevěřím. Musím ti něco říct. Počkej na fotku. Tady vždycky strávíme celý leto. Tady okolo. Jo. To. A co chceš? Rád budu poslouchat. Ty pečo! Hej, ty jsi chápu. Počkej, přemýšlím. To se mě tak nevidí. Jako lidi. Mám si říct, že mám takovýho kamaráda. Hej, vizičky. Já, to se jako by naše se hledáme holku Filipovi. A první se, ani to nebyl jako náš plán. Hej, to nebyla série. Hledám Filipovi holku. Udělali bychom mu Tinder účet. Ale víš co, já si myslím, že on by se chytil. Jo? Jakože jo? Zase není úplně, ne. Že jo. Naša by se. U něho je prostě to, že nemá ten zub, ale říkám, je epileptik, jo. Ale jako jinak já nevím.
ale udělám to sérii. To je to, by bylo pecka pro mě. A ty jsi zabil, jenom ti píšou, chápeš to. Jo, ale přes tebe, ale kdyby se neměl tebe, nevím, co ale, bys si počal. Je, a já jsem se bál, že by se o mě neměl zájem. A to byla z toho. Chybí na tobě. Já už nechci, já jsem si to myslel úplně to samý i u tebe. Ale budu rád, jestli budeme spolu. Tak se kolik je. A mě 18. A tobě? Ej, co to máš za zapalení, vole? Máte to dáte. Musím říct. A tobě lásko, musím vlásko. I tobě lásko. To je jiná lega, kámo, to je jiná lega. Už píši na druhá. Tam je i další, jo? Kolik ještě? Nej, mimo sem lidi, mimo sem. To je v prdeli. Úplně mimo. Kurde, tolik holek mi nikdy nepsal ani na mým Instagramu lidi. Já nevím. Jak jsi mu dal telefon v parku, jakože na, vysílej si na mým tom, ne? A on jenom, ahoj, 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 ahoj. Poslal na svou zprávu. Čtej. Já se sem nebudu smát. Asi se mi budou smát všichni. Ona brečí. Ale já od té doby, co jsem s ním streamovala, tak na něj prostě furt myslím. Mama! Ty moc kajda. Ale víš co, ono to vypadá tak fake. Protože normální člověk by se toho nechytil, chápeš? Ale on je chudák tak nemocný, že proč se toho chytne, to je ten problém. Já brečí. Kdo ho píše? Hej, já se zjímám taky. No, on přece brečel, pamatuješ? Pošlím se zdravo. Je, tak tady to bylo docela hodně roztomilý. Hej, on ti poslal fotku. To byla prdel, jakože to. Tohle neudělá. Mohl bych se k tebou přijít a můžem se setkat osobně. Teď se na tohle je, tak až přijdu právě se opaluju. To je moc. Lidi, já jsem úplně mimo. Tohle se nečekal, lidi. Počkej, píšete to druhá zase. No, řekni něco. Byla to přeznáčená. Magická bíla a já jsem tvůj král. Ty jsi jako moje princezna, tak pojď se mnou na bal a budeme tančit, protože víš no, sama, že patříme jenom. Já jsem si říkala, kde se mi slyšela. Ale přes tu účel budeme si psát celou noc, píše. Můžeme, můžeme si psát celou noc, mi to a přes hodin musí spát. Čoro, počkej. Já si s ní volám. To si pamatuju. Však máma by ho vyhodila. Tady to vypl, Vík. Že opa, že jsi psal z víca. Tak jí to vypl. Já nej. Nevěděla. Vypí to, vypí to. Jaj. Co jí řek? Mě píše ještě jedna, ale tak já nevím. Nevěděla. Vypí to, vypí to. Jaj. To jsi zmrt. Já jsem... Ty jsi mi to řekl. Já jsem prostě... Cituješ si Dominika, ti ho pošel lásko a to, co jsi složil, to, co jsi mi zpíval. Zdravím Jaroslava. Tak jsi zjistil, že to je prank. Takže to myslím vážně. Filipku, já se tě omlouvám, to byl prank. Hey. Druhá. Filipku, prank! On si řekl, no tak ta jedna dobrý, ale obě! Já. Zase! Po dvou rukách se tě se dostal. Fakt neúčet. Ale moje neuvěřitelné z toho.
Jak se daří, jo? Dobrý. Tady to zabu úplně, hej. Mami, tady to úplně zajebal. Tady, Rick. No to bylo tak okatý, že nám lidi nevěřili, oni říkali, že to je fake. Ale on je opravdu takhle trošičku mimo, jo? On opravdu, on nevnímá vůbec. Tady, Rick. Tak jsme dali. Já jsem právě řekl lidi, že musí být on svůj. Počka, než necháme Filipa mluvit, musíme tam dát nějakou smutnou písničku, aby jsme to všechny procítili. Nemusíte být jako ostatní, tak se předvádět, to není dobrý, to není vůbec zdravý. To není vůbec zdravý. Buďte si zdraví. Nech se přerušit. Lepší být svůj, než být nějakej... Tak si jdu zasmát, jo. Pojďte se smát s náma, ale nepřetáčej to. Tak já nevím, jestli máma tady chcem to sedět na. Tady to jsem já peliky, já to pranku. Jak sedět? I'm from Czech as well. Čauky, lásko, jak se máš? Pičo! A to, co mám líbíš na Čí? Pičo! Já nevím, jako, a tam vidí Denis, že píše, jo. Miluju Filipe. Ještě typing. Miluju tě, Filipe, napsala. Jak se ti? A kolik žijí je? Tak já přizamotal. Tak se zamotal, on sedí originál jak žena. Jo, to je skvělý video, si pamatuju. No. Mě se líbí, jak o tobě. Mluví hezky. Jo. Ale není to zas takovej dobrák, jak si myslíte, fakt, jeho dost. A je hezká bacha na to. Yes. Ale je pravda, že já na něj platím, že když třeba Lenka něco, tak mi viď, volá, Vlačko, prosím tě to, a já na něj normálně zařvu všechno, ale on si mě tady vyslechne, tady to dá ven, ale trošku si ode mě veme, od svojí mámy vůbec si nevezme, to jako, to má úplně někde. It's so cute. A ještě tady smajlíky k tomu. Jo, smajlíky. Jaká postava, ještě jste mě natáčeli. Víš, jak má vlasy? Kouk se na jeho vlasy. Denisek je tam tlustej, kouk se má vlasy, jo? Má? Zavře oči. Koukni se. Vaj, což. Ale jak zhubnul, ne? Když se tak na to koukám. Ty pičo. On i vytáhl, no. Čekaj, jak jí pošle voice message něco romantický. No, on jí bude zpívat Bruno Marsa. Ne, on umí, zapni to jenom, řekni to. Tvoje srdce hoří jenom pro tebe, lásko, nemůžu žít bez tebe. Dělej, něco řekni. Tohle, co tady? Dobrý, ne. Dělej. Moje srdce hoří pro tebe. Nebo jak si to řekl? Ne, řekni to jenom. Myslím, že to je plný holka, která mi chce. Dělej. Tak tady to je první holka, která mi chce. Jako, chce mít rande se mnou. Dělej, to nevím. Paší voice. Jo, ale já jsem ale na mě to chodí na ten live s tebou. Já jsem asi dostal nějaký problém nebo co? Počkej, já nemůžu s tebou chodit Mami. Na ten live. Já jsem dostal nějaký problém, jo. Mami. Já si řeknu, já když se s ním bavím, já si řeknu občas hlavě, to nemůže být normální, to nemůže být, ne že normální člověk, to nemůže být člověk. Ty třeba jak vidíš ty fake videa Kunštára a tak, my ho máme normálně tady. No. Chápeš to? Ano, to je dvojku. Oj, slesič. Oj. Já vím co, ale. Hledu účast. Zaspívej třeba. To přeště včera. To šlo? Jo, proč? Zaspívej, jo, má so fucking bad, nebo I catch a grenade for ya. Jo? Je to mě zpomně. Ne, zpívej, tak to bylo boyfriend. Říkám, že zpíval Bruno Marce. Zpíval. Chtěl bych je vidět, ty to vždycky vypneš, pod jakým jménem je na tom. Tak, už není. Co tam není? Já to pustím celé. Tomu, kdybys řekl, že prší duha, tak tomu uvěří. A. Zaspívej jí! Ne, nebudu zpívat, ne. Jaj, wow. Tak co, more, co jí napíšeš? Já napíši. Jak byl ten hlasek, Denis? Ty pičo, já nevím. Kdo je? On vypadá jak Dustin. Jak byl malej, jo? Vypadá jak Dustin. Denise. On? Jak mluví.
Ty bitch, Filipe, ty jsi zabiják, co stáváš holky každý den. Teď píše. Are you here? If you are. Řík, ale to tam ale píše vedle mě. No, já jsem se s ním vyšukal, tam jsem ho. Co napsala? Jako, to. No ne, ale zavolej i to tvojí... Mami! Ty co jsou? Jednou mu dala máma špagety, lidi, jo? Hej! Dík, poslouchejte, jo? Ty? Šli jsme z parku, ne? A on, že chce jít ještě k nám domů. Já jsem si přijela župan. Já říkám, jo, tak pojď. Ale on, když jsme šli z toho parku, tak měl flašku vody. Ty malý flašky vody, měl plnou flašku té vody. Přišli jsme k nám domů a říkám, tak kluci, dám vám jíst, no, co jste vařil, co si vařila, to je troška špagety. Lidi, on jed ty špagety po jedný špagetě, po jedný, on si takhle vzal talíř a po ty jedný špagetě to jedl. A pak ještě řekl, tvoje mama se měla nezeptat, že chci napít, jo. Přitom měl tu vodu, tak já automaticky dávám jídlo i pití, ne. Ale viděla jsem, že má prostě botu, flašku, té vody. A já říkám, tak mu nebudu dávat, když má to, ne. A po té jedné špagetě, a Dominik, dělej, chtěli jste dát basket, že dělej, jest to, ne. A on, to, když mi tvoje máma nedá ani napít. Tak se plát. Ale pojedi špagetě. Ale on takhle jí lidi, my když třeba někam máme jít a já jí volám a já říkám, Lenko, třeba za 20 minut sejdeme, sedeme tam, tam. No, nám musíš dát, hele, tak 40 minut Filipek papa, říkám, ty vole. Jak se jmenuje Filip? Ještě se nezeptal na vodu, já odpadnu, no, když mi tvoje máma nedá ani napít. Já jsem cípala smíchy. Hej, ty jak pije. Jak se jmenuje na TikToku? Bedrock. To musí být člověk od Kozmy. Jo, ale ty lidičky. Z toho, co jsem úplně chcípal dneska. Víš, jak pije? Jak pije máme normální člověk? Prostě to každý asi vím, a ne? Já ti ukážu, jak Filip pije. Víš na někde Filipa? No, vědou, že jaká únava. Půjdeme na huku. Tady cigánský káčo. No, dajme. Jak pije, mami? To jsem grape flavor. Mňam, to je to, jak mám ráda já, ne? Jak pije. Teď to zkusíme. Koukej. Já jsem to ještě neutipil. On si to plně nafoukne, to pití, dej. Zeptala! Hej! Teto, pojď sem, daj to mu si slyšet! Zavolej potom! Co je? Sleduj! Daj mi teď jako napsala, are you here? If you are, wanna have sex? Pohle, zabila! Filipe! Hej, zavolej, ukáž! Ne, daj to! Počkej, za to... Můžu to natáčet pro můj vlog? Můžu? Co to je? Zavolej! Ona musí být nějaká děvka nebo či co? Zavolej! Zkusí zavolat! Tady jsi potřeba Oh fuck. Tak co? Jo. Můžu tam natáčet pro můj vlog? To byl prank. Hej, píčo! Konec. A to je vše. Vidíš, takhle jsem chtěla, abych se to měl. To byl prank na mě! Já pak zapomněl YouTube chat. No, teď mu bez tak stojí. Komu? Nic, to jsme dneska streamovali 2 hodiny, 3 hodiny jsme dneska streamovali. What the fuck? Ne, 10 zase... 10 hodin jdete do školy, lidi. Snad jste se užili stream. Jako fakt, však vypadá tak hodně. Jako jo, tak víte, on je nemocnej, víš co? Má svoje dny. Takže on má někdy svoje takové chvilky, že prostě umí být i zlej, ale... Ten tebe leží. Kdo? Dnes. Proč? On už se jít spínkat. No tak just head. Já se ne. Jdeme spát. Tak si mějte krásně, lidičky, a see you tomorrow. Pa, pa.